Ahoj, lidé dobří. Uděláme si spolu mrkvový salát. Ale jiný, než jsem zvykla. Tak, mrkvičku jsem strouhala na tomhle jemnějším struhadle a zjistila jsem, že dvě mi úplně stačí. A jablíčko postrouhám na tomhle hrubším struhadle. Teď to spolu trošku zamíchám. Trochu posolím. Přidám trochu sušeného česneku. A lžíci zakysanky. A zase to spolu promíchám. Teď si přidám natvrdo vařená vajíčka. Jednou ukrojím, otočím, po druhé ukrojím a mám z toho, helejte, co z toho mám. Tak, koukejte se na to, vidíte to? To je paráda. Tak, kdo chce, přidá si ještě trochu pepře. Já se s pepřem moc nekamarádím. Tak, jenom z lehinka vmícháme to vajíčko a náš salát je hotov. A tady mám salátek. Porcičku na talířku a zbytek v mém oblíbeném mini kastrůlku. Samozřejmě tu chuť si může každý přizpůsobit podle svého. Tenhle salát je víc doslaná, ale jak říkám, každý si to přizpůsobí sobě, svýmu gustu. Tak dobrou chuť!